Milá maminko, mám pro vás důležitou zprávu. Jestliže jste došla až sem, je pravděpodobné, že jste se rozhodla vzít situaci svých často nemocných dětí do vlastních rukou a chcete posílit imunitu vašich dětí jednou provždy. Jak ale začít? Běžet do lékárny, nebo otevřít Google, nebo zavolat pro babskou radu babičce? Představím vám dvě cesty. Tou první je, že se vydáte na cestu sama po vlastní ose. Já mám pro vás radu, jak to udělat, aniž by vaše snaha přišla vniveč. Za prvé, vraťte se zpátky k 5 tipům, jak posílit imunitu vašich dětí. Vytvořte si konkrétní plán, jak tyto tipy zařadit do každodenního života. Za druhé, zajděte do své oblíbené lékárny, zjistěte si, jaké přípravky mají pro vaše děti. Ale pozor, nic nekupujte. Vypište si je a doma v klidu si je vyhledejte na internetu. Zjistěte si složení multivitamínů, jaká je dávka v jedné tabletě a co je také důležité, zjistěte si, kolik vitamínů nebo gumítků může dítě sníst za jeden den. V dalším kroku si ještě zjistěte, jaká je doporučená denní dávka vitamínů, minerálu pro vaše děti. Je to klíčová informace, protože pokud je dávka nižší, nemůže přípravek fungovat. A poslední krok, který je opomíjený a zásadní, zjistěte si, zda daný přípravek má certifikáty, kódy nebo také patenty. Protože právě toto zaručuje kvalitu přípravku. Ale je to velmi obšírné téma a dneska o něm mluvit nechci. Pokud vás to zajímá, neváhejte se na mě obrátit. Stačí odepsat na e-mail, který jste obdržela. Druhá cesta je, že imunitu a zdraví budeme řešit společně. Najdeme řešení šita na míru vašim dětem a rodině. Pokud se tedy chcete stát maminkou, která vezme zdraví svých dětí do vlastních rukou, změní tak jejich život k lepšímu, šťastnějšímu, bezbolestnějšímu a hlavně zdravému, tak mě kontaktujte dole na bezplatnou konzultaci. Doufám, že zvolíte druhou variantu a společně se vydáme na cestu ke zdraví. Děkuji a těším se na naši konzultaci, vaše lékárnice Iva.